Jonáčku, jen tam. Můj nástroj se jmenuje drnkačka a tohle je O tom už jsem slyšel někde. Tak holky, spusťte! Nevím, jestli to půjde slyšet. Ticho tam Tohle nahoře! tam ten druhý stůl. No dobré, tichučko ještě. Tak proti nástroje. Nejde slyšet. Když si to představíme, hrajte dál. Já opět. Ale ticho! Taková relaxační hudba. Ale originalitu má dobrý. Dobrý, taková hinduistická hudba. Ale pozbírej si to, prosím tě. Děkujeme, děkujeme. Já mám pinkátko. Nebo rolka. Já mám metlačku. Metlačka, pojď. Metlačka. A zahrajeme vám Mají být ve dvojici. písničku. Asi už Holka. Modroka. Modroka, tak spusta. Kdo by to řekl? Která dobře poletí. The end. Pěkné. No, zajímavé, zajímavé. Můžu se podívat na složení toho nástroje? Ne, nesmíš. Ne. Tak. Zahrávám písničku, která se jmenuje Bez názvu. Triangle. Ticho. Dobré, počkej, Ještě. uklonit. Super. Pěkné, pěkné. Tak, co máš, co hraješ? Ohni s tu nohu. Ne, můžu. Máš tabulka? Mám takový triangl. A písnička je Ding Ding. Vymýšlíte co nejkreativnější věci. Dobré, Ne, nástroj. super. Velmi krátká písnička teda. To se vystřihne. Písničku známou. Skákala kočka. Tak pojď. Úplně jinak, ale to je jinak. Dobrý, Dobré, dobře To kluci. mělo rytmus. To mělo rytmus. To mělo i rytmus. Ještě jednu. No? My jsme u skupiny Los Bantuos z El Porto Lanchoto. A? Uklidněte se, ano, hoši. Všelijakou. Tak jo. Všelijaká. Pero na klobouku. Ta. Ještě máme furt další dva. Pořád máš drží struny, Ještě to se tři. divím. Je, že už to netočíš. Točím. Já nevím, to je složité. Počkej, Já myslím, že- na tebe tam ještě není detail. Odejděte, děkujeme, odejděte. Děkujeme. Děkujeme, nashledanou, Guče. Kdo si, co si, proč si? Esčo. Papíře. A mám moji barfu. Ne, dobré, to bylo něco mezi náma. Máš harfu, ale to se mi líbí. Barfu. Má harfu. Tak spust, teda, jaká bude písnička? To je prostě Dobrá, dobrý název, no. A něco si jakože tak poznám, co tě nechá trošku vyrobit. A něco ještě koupit a vyrobit, tak si nechá potom vždycky najít doma. Potom, že by jediný text písně. Píseň se jmenuje Bys chcel. Modra, pospěš! To zvládne. Modro, ty neznáš asi hesla každého našeho tábora. Je mu vlivno.
Improvizuj. Improvizuj. A nebo DRA. Improvizuj. Je mudra. Využij to ve svůj prospěch. Buď jemu, anebo... Ale stále to natáčí, takže cokoliv řekneš, bude na YouTube večer. Hej, bude to mu, anebo jenom DRA? Jakoukoliv Povím, máš porážku krásné musíš nůžky. obrátit tak, aby byla pro tebe výhrou. Ale, víš, na tom ještě nejsi? Zaujmi svým šarmem. Já mám sovu. Ty jo, počkej, to by tam nemohlo být. Tak, kdo jsi, co jsi? Já jsem mudrá. A kdo jsi ty? Leviathan, co to je? A zahraju vám tady. A co? Také. Takže já bych chtěl začít asi. DRA. Ticho, já ho neslyším. Já ho neslyším ani. Skladba se jmenuje Strouhání sýra. Ano, a ano, moje skladba byla jedinečná tím, že jsem hrál v ultrazvuku, takže sice jste to nemohli slyšet, ale kdybyste to slyšeli, tak by to byla určitě nádherná píseň. A to utrhnutí bylo takové dramatické zakončení. Super. Všichni Tak dáme hlavy dohromady. Zajímavé, jak ty padá, mě taky zajímavé. Joe? Joe už byl? Ježiš, poplet, ty jsi nedával Jak to bacha. máme sčítat, No nebo to! sčítat, nebo co? Udělej Tak. aritmetický průměr. Jak se to líbilo divákům? Výborné to bylo. Naprosto nadšený jsem byl, nestihl jsem to všechno, ale Mudrův výstup mě přesvědčil o tom, že když to dáš na YouTube, tak se na to budu muset všechno podívat aspoň 10krát, protože to bude absolutně perfektné. No prostě na třetím místě se umístila kapela Je. Pojďme ještě znovu. Kdo to je? Joe. Joe kapela je. Gratuluji ke třetímu místu. Gratulujeme. Já gratuluju taky, no. Na druhém místě se zcela nečekaně umístila skupina Rolka. Kdo to je? To napadlo. Rolka. Gratulujeme. Gratuluju. Špatné světlo. A na prvním místě, a není to nějak protečně podle mého příjmení, jo, mě to tak napadá, se umístila kapela Bart. Došlo jim to. No Bart. Bungee chair. Gratuluju. Gratuluju. To máme. Ale jinak se krásně umístila samozřejmě i kapela Frasy, Gedlik, Vlek, TM, Guče. Guče. Tam je Guče. dvě O, tak to musíš číst anglicky, když je tam čo. Guče. A také DRA. Počích dobodrej. DRA a DRA. Jo, mudrá. Natřené faniky. Yeah! One Direction. Kdo má rád One Direction? O, tak to už vypnu. Já ne. A kdo nemá rád One Direction? Já. OK. Já taky ne. Já proti. One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you one way.